Zdravím, já jsem Woodpecker a toto je již pátý díl z Let's Play na hru Tomb Raider. Takže si to načteme. Minule jsme skončili... Jasně, nahoře. Na té hoře, jakoby nahoře. jak tam vlastně pršelo, my jsme si oblikli tu mikinu. Vlastně přímo naproti tomu majáku, takže... Nebo rádiové věži, nebo nevím, jak tomu teď říkat. Podržením shift, já vždycky mačkám F-ko. No, přesně tak. Oh. Jak vidíte, mám vlastně na zbraní koupené to. Protiohňové se tomu myslím říká, nebo jako nepřed protiplamené. No prostě, že to tlumí ty střely a tak. Jako. Zábezky myslím a tak. Japonské. Hey! Get that damn gun off me! Ty vole, to světlo mě tam děsí. Já zase ho nechci zastřelit, aby pak jako po mně šli úplně všichni. Když to vypadá, že oni ho odsud asi neuvidí, co? Tak bych ho mohl uškrtit. Ale tak když máme ty kulky. Když to si pak možná nahrou, jestli by mě kvůli tomuhle odhalili. Počkat, co? Tady... Když dám... Ne, neskrčí se. To všechno automaticky dělá, Lara. Akurát, když držím shift, tak jde takhle pomalu. Jasně, to se hodí vědět. OK, tam je mrtvola v autě. Ten typa nahoře, ten... Přiším někoho chodit. OK, takže počkat, abysme si to... Tady je jeden, tam je druhý. Tam je... Jeden, co něco svařuje a nahoře to je automatické světlo, nebo... Vypadá, že u toho někdo stojí. Jo, stojí, ovšem o toho... A má tam kulomet, takže na to bacha. OK. No pane, jo? To bude zajímavé. Hlavně proti tomu musím kulometem, jestli se k němu dostane. Ty hej. Mohl bych ho počkat. Si snížím, ano, citlivost na myši, takže se hned lépe míří na takhle velkou vzdálenost. Ale že bych ho nějak sejmul, to můžu se... Nebo ne? To světlo bych chtěl... No, nemáte ani nic to. Ne, ale... Nemá tam nějaký přesně interval, kdy mu můžu střelit na hlavu? Víte, co myslím? Že bych ho sejmul. Zkusit to můžu, když tak si to stále můžu načíst, kdyby to byl hodně velký pruser. Teď ještě pohne. Zase zvýším citlivost. No paráda, jako... Hafo. Úplně jsem ho dostal teď. Teď co? Teď. Kterého z nich... Který z nich co uvidí? Když zastřelím toho, tak to uvidí tenhle. Neměl by. Ne? Nice. Tady se zmenme ty. Nice, tak. Čistě provedená práce. Ale kde jsou mrtvoly? Jo, tu.
O, vůbec, takže já jsem si koupil to, že beru zpátky šipy. Nemám tušení, ale... Proč to tu si zaběhnu... Jsem dle. Aha, dobré, takže mám tohle. S tím šipem... Počkat, akorát si otestuju, jestli to jde rozbit, abych do budoucna... Ano, jde. Abych do budoucna věděl, víte co? Ale teda... Nice, to jsem si pěkně odstřelil. Tady toho odsniperoval. No prostě paráda. Tím, že vlastně tato hra není vlastně jakoby na to stvořená, že jste vlastně takový přeživší, který vlastně jako... Wow, fuck. Tak je to o to zajímavější, když vlastně něco takového děláte. Bez dva, počkej, já jsem chtěl tady něco udělat. A teď jen co? Nicméně se mám dostat tam, jo. Jo, no takže je to tedy o dost zajímavější, když právě provádíte takovéhle akce, když na ně tato hra vlastně není stvořena. Nešlo by to? Nešlo. Nevadí, rozhodně jdu stejně tam. Aha, nahoře se bude skákat, OK. A teď stejně, jestli mám ho zastřelit pistolí. Nebo lukem. Luk to bych bral spíš na to. Na dálku jako, ale... Je. Co bude vypadat stylověji, když ho takhle odprásknu, nebo... Když jen přijdu a lukem. Asi luk. Tam je to teda přijde stylovější. Mám prostřelenou tu hlavu. No... Jo, takže tam jsou. Teď jde hlavně o to, aby nebyli tady. Směrem ke mně natočení. Jasně, tu jsem... Má nějaký uvařený kulomet. A přehrátej. No ty vole. To si to ani nevšim. Paráda. Mně se mi strašně líbí, když někoho sejmu do hlavy. Ten šip vždycky jen tak vletí do, jako prostřelí tu hlavu. Nevím, jestli bych měl to světlo sejmout, protože... A někdo chodí nahoře, ale... Kračka... No, to... Už vím, proč to světlo můžu sejmout asi. Kvůli tam tomu, jasně no. Aha no, ale oni jsou až tam. Tak to si první zaběhnu. Jsem dobrý, mám takový pocit, že tu... Ano, on jsem mi ležel. No tak to. Tam ten by mě neměl vidět, OK. Dovednostní bod. Pěst se zkušeností. Ten už mám, ne? Tak mám druhý, nevadí. No jo, já nevím, kdo tam s ním nahoře ještě může být, takže bych po něm neměl střelat potom. Ty jo, ne, samozřejmě, že ne, přehřatý. Nahoře někdo je, že? Bouchačku ještě raději takhle používat nebudu teď. Nebo jo? Kromě všechno, jestli se pojám, jak se míří se sníženou citlivostí. Ne, tak si jdem na dvojku. Ty vole. Ta kulka se právě odrazila. Já jsem střelil těsně vedle a ta kulka se právě odrazila a letěla někam mým směrem. Jestli jo, tak je to hodně stylový teda. Já jsem opět zapomněl na čas, ale nenatačím tak dlouho, takže... To je v pohodě, ale já se spíš bojím toho nahoře, že mě neuvidí.
zkusím tak toto. Kde je ten typek? Když tam stejně pak pojedu po tom provaze, jak se na to tak dělám, takže... Ty vole. Tak ale toto bylo hafouke. Jednoho sejmu, druhej se otočí, co to je, vytáhne luk, mezi tím dostane další mezi oči. A když si sejmu světlo, tak se kulka odrazí. Jako to, že se ta kulka odrazila, to je samo o sobě úplně jako úplně paráda. A nahoru... Wow, no, tak nahoru... Jo, tu určitě, to bude tu, ale tu něco bylo. Jasně, takže mám plno. Jo. This bunker. World War II era. Probably Japanese. Asi určitě. To je satelit? Jo. Nebo něco tomu podobného. Okay. Jo, jasně, to chápu, ale já se chci... Aha, kulky mám plné. No náboje teda. To je... Nezdalo se mi to, chodil tam někdo, že jo? Že nejsem blázen. Přesně to mi, že nejsem blázen. Nikolo tam něco sejmulo. Okay. Okay. For better or worse, I now follow Father Matthias. If I'm gonna be stuck on his island, at least I have the best possible job. He calls me his first Solari. Matthias might be insane, but he's smart and dangerous. He knows things about this island. I believe it's our only chance of ever getting out of here. Jasně, takže teď už aspoň trošičku chápu, co se tu děje. Nebo co se... Oh. Tam asi vykouřím. Ty, takový. Nebo ne, já to mám jenom tady asi vypnout, co? Jak bych mohl jít asi... Ne, nemohl, ne? Okej. A já raději v těchto chvílích držím se CTRL, abych chodil pomalej. Aby můj styl byl... Styles byl jistější. Ale můžeme si ulovit krysy. Let's just leave it here for now. Už je plný paliva, jsem slyšel. To by kulka mohla odpalit, co? Ty vole. To by mě čistě zajímalo, jestli by to ta kulka odpalila teda. Čistě ze zvědavosti, hele. Takže to bylo F-kem se škrtí. To je F-ko. Ano. To je E-čko, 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 já mačkal R-ko, nevadí. Huh. Tak dělám, tak jsem toho moc mačkat nemusel, protože jsem omylem mačkal R-ko v tom spěchu. Když tu nemůžou tělo odtahovat, i když ono je to asi uspořádané, tak abych nemusel. Ale občas by to bylo vhodné. Ale nevadí. Však Lara není žádná vražetkyně, že? Jo. Nebyla. Počkat, jestli mám jít sem? Nemám jít sem.
Nebo jo? Aha. Jo, součástky. Jasně, to bylo jen na materiál místnost. Koberec. Vypadá to, že tu vážně to šlo odpalit, ovšem to by způsobilo pěkný poprask. A rozhodně by to vzbudilo, no vzbudilo jako. Spoplašnilo toho nahoře. Jsem rozmatený z toho, jak jsem si zapl to kvěčko vlastně. A co se tu vůbec stalo? On spadl ze zhora nebo skočil? Počkej. Jo, jasně, a tam tu jsem vlezl a běžel na mě, zajímavý. Nicméně obral jsem ho. Jo, mám pocit, že obral, ale raději si to zkontroluji. Ano, obral. A jak vidíte, tím, že jsem si vlastně vylepšil tu zbraň, všechny ty věci, síla a tak teď vlastně na začátku jsem do nich musel naprasnat 5 kulek do těla, než konečně lehly. A teď mi jich stačí pár a vzhledem k té rychlosti střelby už je to vlastně pohoda. Počkat. Počkat. To je puzzle. Ale od čeho? Já můžu opalit tam toho, ale ty to můžu armé přelézt. No, tak počkat, nelez zpátky. Tam se už tam možná něco udělat. Jo, dobré, jde se vlez zpátky. Nebo počkej, nemám tady něco udělat? Jasně. Či sklo vypadá slabě. A tohle půjde zapalit, ne? Tak vše, co tu jde zapalit. No one leaves, jasně. Můžu maximálně zkusit sejmout tamto. Ne, aha, já už vím asi. Jasně, já už vím, co se budu dělat. Takže tu poslední si rozhodně musím nechat. To mi došlo tak nějak automaticky vzhledem. Nevím, jestli to je pravda, jo, ale vzhledem k tady těm ochranným pruhům. K tady tomu, že se tu s něčím dá točit, tak tomu, že tam jsou zaplné lahve. Teda, jako ty. To mi došlo, co mám asi vědět. No, ale rychle, než se tu píšu. Ty vole, udusíš. Co, už tu seš? Už tam je? Jo. To samozřejmě, že jasný, co mám dělat, že? Někdo nám tu uhořel. Kde je ten typek? Hele, tady vyletěly ty dveře. Kde je? Tohle chlape, kde seš? Hele. Nemůžu to zapalit? Ne, nemůžu. Není to chlap. Jsou ti, co se mi tu předtím zabil, ale kde je ten typek? No, půjdu dál. Takovým příkladem. To jde odpalit znovu. Jo, tu je. Já jsem slepej. Oh, těžší kalibr, jo? To by se ti líbilo, co? Lukáš, paráda. To víš, jo?
She's coming! Počkat. Expedition field report. Despite loss of two cargo ships to intense storms, the expedition has made landfall. We've established a communication center high in the mountains, and coastal base construction has commenced. Initial surveys have revealed several possible excavation sites. The... Ty se to dobře bavíš, co? A už je po tobě. Co ani okrát zhledem můžu? No nic, no. No. V každém případě se řídím pravidlem jistota jistota. A to ve většině hrách. Hlavně tedy jsem se to naučil z Dead Space. Tam jste zabili někoho. Šli jste kolem něj a on se na vás najednou vrhl. Tady nic ještě není. Dobré. To tam je noční vidění. Now, light her up! Oh. Oh, fuck. Ona míří na dohé. Ona míří na to. Na pravou stranu, takže když... No, když takhle zaměřím... No, dohé. No, však vidíte. No, dohé, ti to vydrží. Ježiši Kriste, kolik oni toho vždycky vydrží, to je. Vždycky zmaté, já si vždycky myslím, že už jsou mrtví a... Ty zemřeš, doufám, neuhasíš se. To, tahle devítka je možná nejlepší na to. No dobře, zrovna jsem umířil připravit. Ta devítka mi přijde dokonce lepší, než ten jsem opal. Co? To tu už žádné bedy nejsou? Ale tu budou, no jasně. O, kulek, parada. Já přebiju. No jasně. To tu je. Father Matthias, jasně. The storm is watching, jasně. Fear the demons, jasně. Teď vše, co tu je? Jo, keška, myslím, že se tomu tak říká. Kešky, jasně. Jasně, už chápu, co to je. Hele, to byl výbušný sud. To jsem si mohl užít legrace. A to je. Kdyby se tak nekrčil, tak bych ho sejmul na pět, tak ale... Už odkud to přiletěl, proboha? V kterém případě čekám... Aha, jo, to se vypačí. No pojď. Teď je vůbec kolik. Ježiš, já už zase nahrávám přes čas. Ovšem, to není nikde nějaký extra checkpoint. Když tohle by mohl být checkpoint nějaký pořádnej, co? Kvůli čemu jsem to ukončoval v táborech. Ale není to ta stanice? Jo, hej, to byl ona. Řekl bych, že tohle už nerozvědeš. Alex, are you there? Yeah. The console's a wreck. Damn it. Well, unless you see a Radio Shack around. You're gonna have to patch it manually through the maintenance panel. Okay, that sounds simple enough. Yeah, well, you're gonna have to find it first. On those old towers, they installed those panels high up. I mean, way high up.
Blimey again. Great. OK. Teď si tady pozbírám tyhle věcičky. Snad se to tu uloží, protože tady to ukončím. Opět další akce. Normálně bych v některých podobných hrách, ve kterých jde o přežití, a tak by mi to vadilo, takové jako, že taková ta trosečník všechno a najednou je z toho Call of Duty. Ovšem tohle nemá s Call of Duty vůbec nic společného v tomhle ohledu. Je to úplně parádně provedená střílečka. Jakmile někoho zabijete, máte úplně jakože takový zajímavý pocit. Prostě je to tu úplně parádně provedeno. Hlavně Lara dobře zpracovaná. Prostě paráda. Úplně úžasná hra. Až tady to... Jak to mám sakru zapálit? Jasně, tam je krp. Teda krp jako. Ten no. Ohýnek. Tak, ještě si přečteme tady to. I am alone now. The rest of them are dead. This is for the best. I watched from the cliffs as their makeshift boat was tossed and turned by the storms. The clouds looked like a hand upon the water, desperately clawing at their doomed boat. None survived the wrath of the storm. I observed it carefully. The storm was localized and sudden. And just as suddenly, it was gone. And this is the most interesting detail. Okay. Takže, snad se nám toto uloží. A asi to, já teda si myslím, že tohle to neukládá, jak to takhle dělám, ale jistota, jistota. A tedy, já se tady s vámi tedy rozloučím. Pátý díl, ve kterém jsme prolezli nějakou základnu. A já se tady na vás těším u šestého dílu a tady se s vámi teda loučím a čau.